jsem Maki a vítám dneska se u Simíku a dneska tady krát začínáme s tím, že necháme vyrůst, takže první jde taťka. Doufám, že mi hned nezačne žrát dort. Doufám, že ne. Ale vlastně u nich se to moc nezmění, jasně vyrostl. Necháme vyrůst i maminu. A jako poslední necháme dceru, protože to se asi nejvíc změní. Doufám, že k hezkýmu. Uvidíme. A uděláme pokojíček stopro. O, super, Makina vyrostla a dáme ještě přidat narozeninové síčky. Teďka si vzpomínám, že vlastně my jsme chtěli... Ne, dobrý, už jsem myslela, že jí to vezme. Že jsme se ještě nevzali. Vidíte, jsem úplně na to zapomněla. Nežer to, vždyť je to hnus. Tak jo, uvidíme. Co bude, bude psychika, motorika, společnost, bude kreativní. A já vůbec nevím, bude společenská třeba. A tady by mohla být... vůbec nevím. Společenská třeba. O, super. Mamina by mohla vařit a trošku možná uklidit a celý to tady předěláme. Takže mamka jde vařit. Vářit právě k večeři. Kapsa třeba tofu a my jdeme předělávat věci, takže tohle už nepotřebujeme, tohle nepotřebujeme a nahoře nepotřebujeme věci. Dáme jí tam nějakou, mohla bych jim dát, možná jí tam dám už normální postel, jakože už jakože pro velký, protože, proč ne? A mohla bys mi tam dát, jakou? Třeba tuhle. Do růžova, takže tohle to dám pryč. Je, tuhle jsme brali, že jo. Sice jí to trošku zabere víc místa, než jsem čekala, ale nevadí. Má tady věci, má hračky, mám venku, takže jí tady dáme už spíš stůl, než vlastně nějaký šatny, nebo něco takového. Takže jí sem dáme nějaký stůl, krásně do bíla, jasný, klasika, nějakou židli hezkou. A my tam herní, že oproč ne. A rovnou i počítač. Žužovej, samozřejmě, ti to všechno ladí. Dáme tam stopro i nějakou lampičku, ale nevím jakou. A obud si myslím, jako je už pokoj pro větší, možná jí tam dám i nějaký koberec. To je moc velký. Jsem čekala, že to bude menší. Dobře. Proč to dělají tak obří? To je zase moc mrňavý. Můžou tam být nějaký, který jakože by byly... Akorát? Ne? Ne? To je takový špatný. A tohle by šlo. A my... Vyjde si to ten takhle super. Tohle by už šlo, si myslím. Škoda, že nemá tady víc místa, ale možná bychom jí mohli ještě tam něco dát, jakože nějaký nástroj nebo něco takového. Myslíte, že mi bude konečně někdo hrát na nějaký nástroj? Zkusit to můžeme, nic neslibujem, že jo. Tohle jí tady nechám, tohle jí tady nechám. Asi vše bych řekla. Možná tohle dáme pryč a dáme tam houpačky. Ale se mohli. Krása. Sice by se tam mohli dát i třeba bazén, ale tohle stačí. Tohle stačí. A stoprocentně změníme, jak bude vypadat. Dobře, ono mi už i kouzlí. Dobře. Možná bychom jí mohli dát nějaký... třeba... Kasi nejsem jistá, tady nebudou tady nový vlasy?
pro ty děti, jakože když jsou kouzelníci. Já jsem to ještě nehrála s dětma. Tak, nevím, ale vypadá to, že ne, což je škoda. Ale asi ji nechám svázaný vlasy. Asi jo, ale ty pěchy se mi líbí, ty ji nechám. Takže ji budeme změnit a měnit asi jenom takhle tričko. Jo, a ty boty, ty se by moc k tomu nehodí. Pantofle dáme, ne. Ježiši, ploutve. To by se mohly i žůžový, jo, to je dobrý. Je vidět, že asi má ráda kouzla. Ale ne, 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 tady nebudeš kouzlit. Měnit jí asi nemusím, ale mámce změním, vím, co jí chce změnit mámě. Jo, možná... Dobrý, to jí nechám, na spaní chci změnit oblečení, protože tohle už tam nemůže chodit. Takže dáme něco elegantního. A vypadá to mnohem líp, si myslím. Myslím si, že super, taťka by mohla jít pak cvičit, nebo může asi rovnou, a mamka by mohla konečně už udělat to jídlo. Jo, ať to odsejpá. O, super, jdeme všichni jíst. Jdem se všichni najíst jako rodina. A, o, dcera mi chce spát, no, za chvilku půjdeš. Až to škytám, vidíte to. Už tato nemusíš cvičit, jo? Už můžeš hezky jíst. U stolu rodinného. Jako rodina. A dceru rovnou dáme spát, protože to je úplně kaput. Kaput s maminou. Jaký naprd, že já bych ještě chtěla fakt jakože něco cvičit, nějaký kouzla nebo tak, ale my se nemůžeme vlastně pohnout dál. Ale vím, jak se pohnu. Beru si knihovnu, kterou jsme vlastně měli v minulém baráku a měli bychom tady mít, aha, tak ne. Jsem myslela, že tam budou ty kouzla, které jsme tam měli mít. Asi naskok zajedem nebo zaletíme. Tak nezaletíme, protože jich tam mám víc, tak chci krystal. Do kouzel a koupíme si knížky. A knížky máme, koupit si hůlky, fámuly. Knížky myslím, že máme až, ne, když ne, možná je máme tady. Ale jo, máme tady. A koupím si asi úplně všechny, protože nevím, který mám. A havran, máme havrana. Nejsem si jistá, kupuju. Když to tady jsme už dlouho nebyli v tomhletom a něco jsme nekupovali. Tady nic nechceme a tady to má, zavřený, takový na prd. Tak se vracíme domů, protože nic jiného jsme nejeli, nebo naletěli. A rovnou mě zajímá, koho tohle kouzlo zná, tohle kouzlo zná, ok. A tohle bych řekla jasný. Taky i tak dáme hezky do knihovny, teda je škoda, že je nemáme, ty knížky, co jsme vlastně měli předtím. Je to na prd, ale co se dá dělat. A jdem se podívat, jestli máme havrana a vypadá to, že ne, sice možná jsem ho už použila. Toť otázka. Motýlek? Motýlek, my proč je máme tolikrát? Zimný. Ale dám si tam toho černýho. Krása. A tady asi už nic, vypadá to. Počkej, kam jdeš? Ne, nejdeš spít, jdeš spát. Seš nesvá. Proč? Už je vedro. Tak snížíme teplotu. Snížit teplotu, vyčůrat, osprchovat se a jít spát.
Teďka já tady zkouším kouzla vlastně pro tu dceru. A zatím ona tam nic nemá, ale možná... Jo, jí se to ani nespřístupní, to je hustý. Ale můžem to aspoň číst, takže aspoň něco můžem dělat s ní. Nevadím. A rodiče se mi vyspali, takže jdem dělat jídlo. Opět. Tady fakt děláte furt jídlo. Hrozný. Ale my jsme měli s taťkou cvičit, protože to potřebujeme zvýšit a stále se nám to nepovedlo. Ale máme konečně podzim, a rostou nám rostliny. Rostou nám konečně rostliny. Takže půjdeme i s mamou se pak starat o ty rostliny a možná bychom tady mohli uklidit zkažené jídlo. A tohle se mohli vyprout. Mamka je taková macanda mi přijde, ale to je možná dobře, že jsme vlastně cvičili, že jo. Dáme tady všechno prodat a možná kopírovlož? My nechcem nikoho kopírovat. Možná chcem to pohnout třeba houbou. A dáme šlechtit, vidíte, jak to šlo rychle. Ale je takový divný, že má tuhle barvu, asi kvůli tomu podzimu, nevadí. A co tam tady Valerie a Mandragora a stále smrt? To je zimě, ježišamarie, to je náročný. My se chceme převléct, vybrat roj, hustý. Chceme stočit med, stále med nemáme, tak si aspoň nějaký ulovíme. A stočit med, nic, vyrušit, ne. Mě by zajímalo, jak vypadá to vybrat roj. Jako to bylo vše? Teďka se bojím, že na ní začnou útočit a bude to katastrofa, ne? Koho namlouvali, někoho rozveselit. Počkat, tohle si musíme poslat včely, aby někoho namlouvali. Namlouvali? Zkusíme to. Odletěli, hustý. To není moc dobrý už. A dcera tam v pohodě, jo, mami, já se chci s tebou povídat, zrovna když děláš něco s včelama. Nevadí, zkusíme spřátelit se s včelama opět, jestli to nepůjde. Najít hřiš nějaký. Zhoršení výkonu malá, ježišmarja. Jdem se s dcerkou houpat. Už jsem myslela, že tam se bude něco dělat s včelama. A možná bychom si mohli udělat jasný fotku, krása. Samozřejmě teďka nevím, co mám dělat s dcerou, určitě budem dělat úkol, a ona má taky. Že už tam rovnou může, ale vidíte, ještě na to nemůžeme klikat, což je zajímavý. Že takhle, když už jsme, jakože můžeme být čarodějové, ale ještě jako, ještě ne, ještě máš čas na to. A fakt mě štve ta praktická magie, co tady nemáme vykouzlený. Rituál převzetí moci. Já chci umět. Hrozný. Tak budeme experimentovat, sice my už máme všechno vyexperimentovaný, ale to je jako jediné, co nám baví. Aspoň můžeme něco zase vytvořit a dostáváme i ty přísady. Což je zase fajn. A dcero, nevím, co s tebou budu dělat. Nevím. Možná bys mohla chytat ryby, ale ne, budem hezky s ní studovat. Svět bez magie, košťáci. Číčary očarovali černu. Zajímavé. Kouzelníci historii. Potřebujeme znát historii se svojí dcerou. To je důležité, to vám každý bude říkat, že potřebujete všeho historii. Přitom vás to už nezajímá, protože je to starý, koho to zajímá, že jo. Ale musíte. To nemám ráda ve škole. A teďka se nám vrátil. Tak budeme opět cvičit, protože potřebujeme zvýšit úroveň. A s maminou možná bychom si konečně mohli najít nějakou tu práci.
Tak co jsme dělali? Armádu. To jsme ještě nedělali, myslím, ne. Dáme armádu. Po hlavě a přímo útokom, jasný. Jo, my jsme ještě jakoby armádu nedělali, takže aspoň zase něco nového si dáme, prosvědčovat souboje. Jasný, tady prosvědčovat souboje. Je dobrý, ty. Sice jako chudá dcera, že jako co mám dělat, to nudný den a tak. A možná by se mohli i vařit. Třeba salát dáme. My jsme chvilku, jo, tak jsme to udělali, tak super. Vař, manželko, k čemu tě tady mám? Lidi, poslouchejte. Jo. Určitě bude zpěvačka, ty opět na vrcholu. Nemí radši najíst, ať už drží pusu. To je hrozný. Ještě bys jich do žeho mohla škrtnout. Na sihonských souboších chcete je prověřit a postavit se na... Jo, chci se ti postavit na louce duelu. A chci totiž umět konečně tu poslední magii. Ale to ještě budu asi chvilku čekat. Jo, mám ji nemocnou. Nemůžu mít třeba nějaký jakože lék, kterým bych se jako vyléčila? Asi něco. No vidíš, jak to šlo. Já ani že bych mohla se někdy ty fámule. Vlad fámuly. Teď už mi to jako k houbám při tom souboji. Máme sopníka. Jo, my jsme asi prohráli, co? Jdem domů, jdem si objednout léky a vyléčíme se. Je vždycky hrozný. Vždycky ta rodina je vždycky nemocná jako naraz, teď, hned, prostě jsme nemocní. Jindy ne. Dceruško, mohla bys objednat léky, když jsi u toho počítače? Objednat, koupit léky. Krása. My si rov... Jak ji uklidit? Děti nemůžu brát léky? Hájem se, že jo? Vzít si lék, tak asi třeba nemocná ani. Možná bychom se mohli najíst, tak rá lidi. Vy se vůbec o sebe domíte starat, to je hrozný. Četovat na dětském chatu. To je taky hrozný. Bože. Běž spát. Necvič. Mám akorát ráno a akorát jsem dala, že budem s naší Číčou budem pracovat doma. A mě právě zajímalo, jakože, jak to musí vypadat, když jste jako farmáři a co budete dělat doma. Tak tady běží na běženeckém pásu. Pouze, to celý den. Jo, to bude náročná práce. Nevadí. To vůbec nevadí. A já určitě tohle budu dělat s dcerou teďka asi nic. Maximálně si tak dojdu na záchod, jo. A stále mám tu fámuli. Celkem se mi tam líbí. Ale my se jdeme starat tady hezky o naše rostlinky. Protože nám žloutnou. A vypadá to hrozně. Ale všechno to prodáme. Ne, my jsme chtěli všechno prodat. Prodat vše. A stromy mi už taky hezky šedivěj. A včely na mě útočejí. Jo. To byl můj sen vždycky. Dcera by mi měla jít dneska už konečně do školy. Poprvé, jo, ten do práce. Tady nic. Tak my budeme hezky pracovat. Teda, pracovat na svých dovednostech do práce. A dcera půjde za chvíli do školy, takže o to se už teďka starat asi nebudu, to prostě odejde a čus. Teda doufám, že půjde vůbec do školy. A třeba si jako sníst své jídlo? Ne? A kam ty jdeš? Ty máš jít běhat.
Hrozný. Aha, to bylo hodně rychlý. Proč nechceš běhat? Jakože jsi nemocná, nebo co? Vypadá to tak aspoň. Už to vypadá líp. Jo, už jsme to dělali. Tyjo, to byl těžký úkol, tyjo. A my tady máme, co tady máme? Aktivní formula. Jasně, sebe důvěru. Ó, hustý. My si dáme koupel, ať trošku vypotí tu nemoc a budeme asi dělat jídlo. Nikdo nedělal snídaní? Vlastně teďka mě napadlo, proč vlastně vařím, když se to můžu taky vyčarovat. Nevadí. Třeba příště to vyjde. Nebo kouzla jste si došli na záchod. Bylo taky dost praktický. A ono ne. Nemůžem tady dělat nějaký ještě jako kousla? Asi ne, co třeba tady jenom hoře, tak to hoří. No, ty bys taky měl jít vykoupat, smraďochu. Jasný, ona jde radši si zahrát. Ne, ne, ne. My jdem hezky něco dělat. Kouzla, blinkus. Oh. Brambora. Velký lahodus Blinkus. Bude tam zase brambora? Nevíte, to jsme třeba taky ještě neskoušeli. Oh. Madragora. To budu jako kouzlit jenom ty, co jakože jsou jenom na kouzla. Vypadá to, že jo. To je trapný, by to měly být všechny. A brambora není bylinga. No dobře, no. Nevadí. Ale aspoň taky něco dobrý. Kouzla, inferum, kopírovlož. Tak čemu mi to bude, když to nakopíruju? Dcera se nám vrátila, jak by si mohla udělat úkol. A tahle ta by mohla jít dělat zase třeba experimentovat. Čím víc, tím líp. Hele, on je tady. Pozvat dovnitř, no jasný. Já chci vědět. Ježíš, on nám zestárnul. Pustý, jak ještě dívej. Já bych chtěla, aby mě naučil tu hlavní magii. Ale zatím se mi to jakože nevede. Jo, dcera šla dělat domácí úkol ven, aby to vlastně zmoklo. Jo. Jo, prostě kouzlo na sebe jsme dali, aby jsme se vyléčili. To taky jako neumíme, to je špatný. Sice jsem si vzala lék, ale bylo to k prdu. K prdu, takže si ho jdem znova zaplatit, určitě bychom mohli taky. Ale jdem si objednat. Objednat, koupit si lék. A rovnou si nějaký vezmem. My jsme už to nějaký kupovali. A já jsem tady, co tady bylo? Magie kouzla. Jako fakt, můžu kouzlit na počítač, dobře. Já bych možná dceře dělala nějakou taky fámuli, i když spekle mrďavý. Lepka. Prasátko pír. Sixem sova. Začarovaná panenka. To zní moc strašidelně. Zářába. Btf, co? Víla. Mně se celkem říká, je to prasátko píro. To je zrovna netypické. Kouzelnický. Jo, zase. Pojď sem, vyvoláme si prasátko. Prasátko pír. Vyvolají. Šup. No jasný, že chcem. Ježišmarja, to se mi líbí. To je hrozdovený. Počkej, tak to si musím vypotit, to je fakt hezký. To je fakt dobrý. To bylo dost divný smích, ale dobře.
Jo, my už chrápeme. Teďka by si taky mohl vzít nějakou fámuli. A možná bychom si vzácná mohli dát tu lepku. Smrtka. A možná bychom ji mohli vyvolat, protože ji chci taky vidět, že jo, samozřejmě. A dáme fámuli, vyvolat fámuli. Kam až jdeš, bože? No jasně, musím si to vykouzlit. Jo, já už... Hej, kdy k tomu došel? Dobrá lepka. Se musí nechat, že mě se líbí. A to dojde, jste vidím. Celkem máma má teda jako trapný fámu a tím pádem. Ale necháme jít. No nic, já bych to tady asi ukončila. Fámu jsme si dali. Konečně. Ještě vymyslím, jak tým mamce, co bychom dali, protože tohle tak, ten coptík je takový jakože normál, takže se kuknem, co tam bude dál. Ale uvidím se dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus.